Vítám vás u příležitosti testování modelu Dacia Docker. Jak jste si již určitě všimli, dnes se podíváme na užitkovou verzi s označením van. V testu se zaměříme na praktičnost. Zároveň se podíváme na to, jak je Docker vstřícný ke svému majiteli. Zdali je dobrým sluhou pro každodenní firmou v podnicích a příjemným společníkem pro řadu drobných živnostníků. Dacia Docker je na trhu již od roku 2012. Od té doby prošel jemným faceliftem, konkrétně na konci minulého roku. Na vzhledu vozu se změnila pouze jedna věc, a to vzhled chromových doplňků mřížky chladiče. Tento krok tak sjednotil celou modelovou řadu značky Dacia. Jiné změny na vzhledu exteriéru nehledejme. Docker si tak do dalších let ponechává celkově líbivý vzhled s řadou designově povedených prvků. Na palubě Dockera si můžeme povšimnout nového volantu, který taktéž sjednocuje všechny modely. Vzhled palubní desky se nikterak nezměnil, dále tak osloví jednoduchostí a celou řadou odkládacích prostorů. Středovému panelu dominuje příplatkový 7-palcový dotykový systém MediaNav s navigací, rádiem či možností spárování s mobilním telefonem. Užitkového Dockera můžete mít ve dvou výbavách. Základní nese označení Access. Vyšší stupeň, který nám dělá společnost, je označován jako Ambience. Vůz je tak velmi slušně vybavený. Mimo i zmíněný systém MediaNav se Docker může pochlubit parkovací kamerou, klimatizací, okny v elektrice či tempomatem s omezovačem rychlosti. Interiér nabízí velké množství odkládacích prostorů. Velmi praktický je odkládací prostor nad hlavou, kde není problém umístit desky z papíry. Před spolujezdcem nalezneme schránku. Na rychlé odložení věcí přijde vod odkládací prostor na palubní desce. Do výplní dveří se pak s přehledem vejde 1,5-litrová lahev. Sedadlo řidiče je nastavitelné ve dvou směrech, volant pouze vertikálně. Přesto se pozice za volantem hledá snadno. Sedadla nabízejí dostatečnou oporu stehen, naopak boční vedení je minimální. Díky vysokým bočním oknům a tenkému sloupku je z Dockera dobrý výhled, ocenil bych však větší zpětná zrcátka. Interiér Dockera nabízí vzdušnost, přehlednost a praktičnost. V některých detailech se však uživatel musí smířit s průměrnou kvalitou zpracování. Nákladový prostor je od posádky oddělen mříží. V pravé části za spolujezdcem lze mříž otevřít a umožníte tak převoz delších předmětů. Abyste mohli mříž otevřít, je třeba sedadlo spolujezdce sklopit. Díky pojistce se nemusíte bát, že by mohlo dojít ke karambolu. Pokud však potřebujete ještě o několik centimetrů více prostoru, sedadlo Easy Seat lze úplně vyjmout. Nákladový prostor nabízí opravdu dostatek prostoru. Celkový objem je 3,3 až 3,9 metrů krychlových s vyjmutým sedadlem. Nosnost vanu je celkem 750 kg. Díky zesílené zadní nápravě se nemusíte bát Dockera pořádně naložit. Přístup do nákladového prostoru je opravdu příjemný. Testovaný Docker nabízí posuvné dveře na obou stranách. Na zádi pak nalezneme křídlové dveře, které lze díky páčkám otevřít až o 180 stupňů a umožnit tak dokonalý přístup k kožné ploše. Součástí nákladového prostoru je silnější osvětlení a kovová oka k přichycení převážených předmětů. Na ukázku objemu nákladového prostoru jsme připravili typické věci pro malou stavební firmu, která svému zedníkovi pořídila právě Dockera. Dostat do vozu žebřík, polystyrénovou izolaci, belíky či kufry s nářadím není sebemenší problém. Užitkový Docker lze objednat s dvěma motorizacemi. Základní verzi tvoří benzínová 1600 SCE s výkonem 75 kW. Nám pod kapotou pracuje naftová 1500 DCI s výkonem 660 kW. Zajímavou variantou je benzínová jednotka s tovární přestavbou na LPG. Pokud však budete v Dockeru převážet těžší náklad, doporučoval bych právě testovanou naftu. 1500 DCI můžete mít ve dvou výkonových variantách, a to 55 kW či 660 kW. Zde se na základě využití Dockera musí zájemce rozhodnout. Méně výkonnou jednotku bych volil pro doručovací služby. Výkonnější jednotka je vhodná pro zemědělská družstva, zednické firmy a ostatní řemeslníky, jenž ke svému podnikání využívají těžší předměty. Co se týče řízení, nabízí Docker komfortní jízdu s velmi dobře naladěným podvozkem i na rozbité okresky. Počítat se musí s vyšší hladinou hluku z nákladového prostoru a od podběhů zadních kol. Pětistupňová manuální převodovka nabízí krátké dráhy, chod by mohl být o trochu jemnější. Ocenil bych i delší řadící páku či její vyvýšení. Spotřeba v testu se pak zastavila na průměrných 5,3 litru nafty. Z
Cena Dacia Docker startuje na 189 900 korunách. Testovaný vůz se silnějším dieselovým motorem pořídíte od 248 900 korun. Parametry všech motorizací a srovnání s konkurencí naleznete na autohled.cz po kliknutí na odkaz v pravém horním rohu videa. V celkovém hodnocení mě Docker One přesvědčil o svých užitných kvalitách. Nákladový prostor pojme obrovské množství předmětů, a to až o celkové nosnosti 750 kg. Jako největší slabinu bych zhodnotil průměrnou kvalitu zpracování a hladinu hluku. Kladné hodnocení si Docker odnáší za líbivý vzhled, slušné užitné vlastnosti či praktický a komfortní interiér. Sledujte nás zde na YouTube kanálu dacia.cz nebo na webových stránkách www.dacia-cz.cz. Děkuji vám za pozornost a příště na viděnou.